Hezké dopoledne. Dámy a pánové, přišel čas, kdy není možné odkládat jednu věc. Já vyzývám ministra vnitra Radka Jóna, aby rezignoval v co nejkratší době na svůj post, aby ukončil trápení, kterého jsme všichni svědky. Trápí se on jako ministr vnitra a politik, trápí se policisté a hasiči, kteří sledují rozpad policie a hasičského záchranného sboru. Trápí se daňoví poplatníci, kteří to nevěřícně sledují a mají to zaplatit ze svých daní. A nepochybně se trápí i voliči Věcí veřejných, kteří sledují neustále porušování slibů a to, jakým způsobem Radek Jón se jejich hlasy nakládá. Těch důvodů pro jeho odchod je hned několik. Za prvé je to nekompetentnost. To by samo o sobě ještě možná nebylo tak nejhorší, kdyby Radek Jón byl schopen se obklopit takovými poradci a takovými spolupracovníky na ministerstvu vnitra, kterým by naslouchal a kteří by jej korigovali. On bohužel žádné takové zatím nenašel a ty, které platí z veřejných prostředků, ty nám tají a nechce nám říct, kdo tedy mu radí a kdo je tedy s ním spoluodpovědný za to, jak fungování ministerstva vnitra a jeho kroky vypadají. Ten druhý důvod je naprostá ztráta důvěry u policistů a hasičů. Já nevím, jak Radek Jón chce dělat reformu, která potřebuje důvěru těch, kteří mají přinášet oběti na to, aby se fungování policie a hasičského záchranného sboru zlepšilo. Radek Jón nemá žádnou důvěru policistů a hasičů, to ukázala i ona demonstrace, které jsme byli svědky. Já jsem přesvědčen, že někdo bez důvěry prostě nemůže dlouhodobě a odpovědně jakýkoliv rezort řídit, natož v něm dělat zásadní změny. Ten třetí důvod je, že Radek Jón nezvládá stresové situace. Pokaždé, když se objeví jakékoliv podezření z toho, že má problém on nebo strana Věcí veřejné nebo někdo z jeho kolegů, tak se schová. Schová se před vámi jako novináři, schová se před veřejností, schová se před politiky. Já myslím, že to hlavní, co bychom měli očekávat od ministra vnitra, je rozhodnost. Zatím nic z toho, co se stalo, nebylo fatálním ohrožením životu a zdraví lidí. Pokud bychom se ale do takovéto situace dostali, já bych nechtěl, aby ministr vnitra vypnul telefon, zmizel, poslal maximálně své náměstky a všichni čekali na jeho rozhodnutí. Ten čtvrtý důvod je, že Radek Jón není svobodný ve svém vystupování jako ministr vnitra. Informace o tom, že za něho na vládě hovoří jeho stranický kolega a faktický předseda strany Věci veřejné Vít Bárta, hovoří za vše. Myslím, že je zcela jasné, že Radek Jón je předsedou pouze loutkovým, že ministrem vnitra je pouze loutkovým a účast lidí z ABL i napojení Víta Bárty na tuto společnost, kterou dříve vlastnil, je zcela jasné a nelze zde hovořit o podezření ze střetu zájmu. Ten střet zájmu, zejména při kauze, která dnes má být vyšetřována policií pod vedením Radka Jóna, v kauze ABL a sledování politiků, tady prostě je. Nemá si smysl, abych uváděl další porušení slibů a důvody, proč Radek Jón se zesměšňuje před veřejností. Nejdříve nám chtěl možná ukázat, jak se zasahuje při protiteroristickém cvičení nebo při snaze odvrátit teroristický útok. Dnes se ukazuje, alespoň podle novin, že možná nejel zachraňovat veřejnost, že jel na recepci, aby stihl ještě přiťuknutí si k výročí spojení Německa. Já myslím, že toto všechno, včetně toho, že Radek Jón je tím nejméně transparentním politikem z celé vlády a že on jako představitel strany, která má přímou demokracii, přímou v názvu, bojkotuje takové návrhy, jako je přímá volba prezidenta, prostě stačí a musí stačit na to, aby odešel z veřejného života, aby rezignoval na post ministra vnitra. A já věřím, že kdyby toto udělal, tak to velká část veřejnosti ocení a možná získá část důvěry, kterou ztratil za těch pár měsíců, protože by udělal konečně dobrý krok a krok k tomu, aby se něco v této zemi zlepšilo.
To, jak udělat něco z jeho pohledu, je podle mého názoru jediné. Musí rezignovat na post ministra vnitra. Děkuji.